Čau, já vás vítám u novýho vlogu. Tenhle ten vlog bude takový trošku speciální, protože podnikáme expedici s naším milovaným Defendrem. A expedici podnikáme trajektem. První na Faerské ostrovy a potom pokračujeme na Island. Právě jsme se nalodili v Dánsku v přístavu Hirtshals. Pokračujeme do Faerského přístavu Tórshavn. Na Faerských ostrovech budeme týden, pak se přesouváme na Island, budeme dalších 10 dní a potom zpátky domů. Takže tenhle ten vlog bude takový průvodce všem, co jsme tady na Faerských ostrovech a na Islandu zažili. Tak jdeme na to. Ale nejdřív tour de boat. Tak jsme po 38 hodinách přijeli tady tím obrovským Titanikem do hlavního města Faerských ostrovů, který se jmenuje Tórshavn. A protože je 7.30 ráno, ještě všude mají zavřeno, tak první naše zastávka, taková procházka, je tady bývalým, nebo vlastně i současným, Faerským parlamentem. Jsou to takový červený baráčky. A nejstarší na světě. Nejstarší na světě, ano, to jsem mohla říct. Tak jdeme na to. Tak druhá zastávka je, počkejte, musím přečíst, Kirkjubemuririn. Je to, prosím, nedostavěný chrám, bez oken, bez dveří, bez střechy. Tak jsme tady udělali krátkou zastávku u těchto malinkých iglů. Někdy jsem četla, že se dokonce tady pronajmout, ale to jsme nenašli. Každopádně jsme se na ně chtěli podívat, ale chytli jsme tady mlhu. Právě se nacházíme u jezera Sørvágsvatn, který ale bohužel není vidět. Páče, mlha. Nicméně tohle jezero je speciální tím, že se nachází přímo na tom útesu nad mořem a vytváří to takový optický klam, když stojíte na začátku toho jezera, protože to jezero plynule přechází v moře. Tamhle je konec jezera a za tím koncem je obrovský sráz dolů a za tím už je jenom oceán. Cool, co? Tak jdem. Tak my se právě přemysťujeme mezi dvěma ostrovama a vyjíždíme do tunelu, kde tady mají takovou raritku. Kruhový objezd přímo uprostřed tunelu. Koukejte. Tak co? Máme co říct? Je to asi ten nejhezčí výhled, který jsme tady zatím na Faerských ostrovech viděli. Poznámka redaktora, tohle je první výhled. Je to první výhled, kde nemáme mlhu. Takhle. Bomba. A jedeme tam. Kterou jsme se dostali na ostrov Kalsoy a teďka si to štrádujeme k majáku. Hrozně tady fouká. Fouká. Šíleně. Teďka to zrovna není vidět, protože jsme v údolí, ale tady fičák jako blázen. Strašně tady fičí! Právě
Právě se sápeme na nejvyšší horu Fajerských ostrovů. Neřekli vám, jak se jmenuje, je to asi 15 slabičný název. Každopádně měří asi 800 metrů, my jsme vycházeli ze 400 metrů a normálně si představte, že se stalo to, že jsme vylezli z auta a tady najednou je třeba 28 stupňů, proto jsme takhle polonahý, protože je tady strašný vedro, absolutně nevysvětlitelný, protože když jsme nastupovali do toho auta, tak bylo třeba 10 stupňů. Takže jsme úplně splavený a zbývá nám nějakých 200 metrů vejškových, tak vamos. Tak jsme tady! Není tady vůbec nic vidět, je tady mlha jako prase. Takže náš plán je ten, že chvíli počkáme a uvidíme, jestli se něco roztrhá. Já si myslím, že by mělo, protože nad náma je modro, takže ta mlha nemůže být tak vysoko. Tak nám držte palce, něco vidíme. Tak mlha neodešla. A my po hodině a čtvrt to vzdáváme a valíme dolů. Právě se nacházíme v městečku, jehož jméno nedokážu vyslovit, ale píše se to Gjógv. A je to takováhle zátoka, vyseknutá do skalních útesů. A v té zátoce leží nádherný městečko. A je to prostě bomba. Dnes jsme se vydali z Tjornovíku do Saxunu na hike po hřebenech, ale je tu s námi zase mlha. Takže jdeme dolů a zkusíme to z druhé strany přímo ze Saxunu. Tak jsme dorazili do Saxunu a ten hike mezi Saxunem a Tjornovíkem jsme začali tady. Nicméně se nám po pár kilometrech podařilo sejít z trasy, protože tady ty hajky nejsou moc dobře značený a nacházíme se trošku někde jinde, než bychom se chtěli nacházet. Ale každopádně čekujte ten výhled. Tohle to za tu zachůzku stálo. Nacházíme u vodopádu Múlafossur v městečku Gásadalur a jsme teda trošku zklamaný, protože to je takový čůrek malej, ale to krásně. Tak máme ještě chvilku, než nám pojede ferry na Mykines a vzhledem k tomu, že dneska je počasí docela na pohodu, je něco aspoň vidět, tak jsme se vydali znova na Sørvágsvatn. A trošku doufám, že dneska něco konečně uvidíme, protože když jsme tady byli poprvé, tak to bylo celý v mlze a neviděl jsem vůbec nic. Taky doufám, no, protože po třetí už sem já nejdu. Mykines poprvé. Malá. Konec. Mykines po druhé. Přijeli jsme na Mykines s tím, že dneska tady budeme spát. Je tady jeden malej kempíček, takže tady už máme rozložený náš stan.
A důvod, proč jsme přijeli večer a budeme tady spát, je ten, že všechny ferry, které jedou ráno tam a odpoledne zpátky, jsou beznadějně vyprodaný. A tohle je vlastně jediná možnost, jak vidět Mykines a Pafiny. Tak nás čeká poslední noc a Jarda tady buknul jako takový malý překvápko poslední noc v Hiltonu, v Toršávnu, takže se dneska trošku skultivujeme před tou cestou, protože jsme v tom autě byli jak homelessáci, jedny ponožky na 3 dny a tak. Takže poslední noc, Hilton, Toršávn. A pak Island. A pak Island. Teprve před pár hodinama jsme dorazili trajektem na Island. Dorazili jsme na úplně druhou stranu Islandu od Reykjavíku, takže celý včerejšek jsme vlastně strávili tím, že jsme jeli do Reykjavíku. No a teďka už vyrážíme na takový jeden speciální hike, který jsme se strašně snažili stihnout. To byl druhý důvod, proč jsme razili rovnou do Reykjavíku. A tenhle ten hike je... speciální. Prostě speciální. Já to asi nebudu nějak popisovat, uvidíte to sami. Tohle je malá nápověda. Vážení, mě se splnil můj cestovatelský sen, protože právě stojíme před aktivní sopkou, která chrčí lávu na všechny strany. Mně se tomu ani nechce věřit, já jsem z toho úplně vyřízená, ale úplně. Po cestě sem, když jsme viděli první záblesky té lávy v té mlze, která tady okupuje tady to okolí, tak jsem začala doma brečet a já jsem drsná holka, já nebrečím nikdy, ale tohle je prostě zážitek na celý život. Tak tady tomu člověkovi teďka začal přistávat dron kvůli baterce do fucking lávy. Ty si málem utopil v lávě našeho drona. Jakože to bylo o 5 metrů. Co mi k tomu řekneš? Že to, co na tom dronu je, je spektakulární. A to je celý? No. Žádná omluva za to, že si málem přistál drona do lávy? A tak prostě při extrémním focení můžou stát extrémní rizika. Já tě zabiju. Dáváme do Highlands, protože naše auto není na silnice úplně vhodný, bych tak řekla. Nicméně, než se do Highlands dostaneme, tak se zastavujeme asi na 2 nebo 3 místech, které jsou na Ring Road. Takže vám je sem potom naházím všechny najednou, ale určitě nebudu dokumentovat celou Ring Road, protože tu už máme za sebou několikrát a Defenderem jsme se měli právě proto, abychom mohli jít do Highlands. Takže Highlands!
Tohle je naše první zastávka ve vnitrozemí. Je to tamhle ta hora zelená za mnou, která si nepamatuju, jak se jmenuje. Ale dneska jsme do vnitrozemí vyjeli a cesta nám trvala o dost díl, než jsme si mysleli, protože jsme furt zastavovali a něco fotili a dronili a tak. Každopádně je pozdě večer nebo odpoledne a Jarda už postavil stan, takže tady dneska i kempujeme. Já vás vítám u nás v kuchyni a jídelně. Tady to je náš sporák, jídelní set a to je vše. Hodně skromný. Zajímalo by mě, jak otvíráte víno, když nemáte otvírák. Napište nám to dolů do komentářů. My takhle. A zdraví. Další zastávka je na Landmanna Laugaru, neboli Duhových horách. Čekujte. Právě jsme dorazili na jezírko Blahilur, kde už jsem byla asi před 4 rokama a vyšlápli jsme se tady takový krátký neoficiální hike nahoru a koukáme na tuhle parádu ze zhora. Na Islandu jsme viděli sopku, viděli jsme vnitrozemí, viděli jsme hory, oceán, vlastně skoro všechno, co tady Island má, až na jednu jedinou věc, ledovcovou jeskyni. A na tu teďka vyrážíme tímhle monster truckem. Vestrahorn a potom už valíme jenom do Seydisfjordu a domů. Takže tohle je poslední zastávka tohohle vlogu. Tři týdny utekly jako voda a my se právě nacházíme ve městečku Seydisfjordur, odkud nám za nějaký 2 hodinky jede trajekt zpátky do Dánska. Dohromady budeme na trajektu asi 4 dny, takže je to fakt roštovačka. Ale my jsme za ně docela rádi, protože aspoň je použijeme na práci a na nějaké spacifikování se, aby jsme byli v Praze zase fresh. Takže tohle je asi konec celého vlogu. Doufám, že se vám líbil, že nebyl moc dlouhej, asi bude hrozně dlouhej podle mě. Kdybyste měli nějaký dotazy ohledně Faerských ostrovů, Islandu nebo čehokoliv, co jsem ve vlogu měla, tak mi napište do komentářů a budu ráda za subscribe. Mějte se, čau!